Takže hezké odpoledne, slečno. Krásné odpoledne. Jsem ráda, protože už tam je hezky před 2 hodinama to vypadalo na konec světa. No, pršelo celou cestu. No, mě to povídejte, mě to stihlo v tom největším. Takže... Já byla zrovna ve vlaku, já jsem byla ráda, jestli jsem došla, že svítí sluníčko. To určitě. Prozraďte mi na začátek vaše křestní jméno, slečno. Dominika. Domča, to už jsem tady dlouho takové jméno neměla, to jsem ráda. A Domčo, kolik vám je let? 19. Taková mladoučka. A řekněte mi, odkud jste za námi přijela? Z Níčech, od tábora. Od tábora, takže docela štrek. Ale je to dálka hrozná, to ruždění je strašný, ale tak. Jste v Praze často? No, kvůli focení, že tak jako, no, každý měsíc určitě. Zajímalo by mě, studujete momentálně? No, dělala jsem teďka maturitu. Úspěšně? No, státnice jo, na ty odborní se ještě září. Ale to bylo měla takových problémů ze školou, protože jsem chutě zděla pryč, jako hosteska a takhle, takže jsem prostě nestíhala. Jak ty státní maturity, jak jste to zvládali? Byly hrozně lehký. Fakt státní byla lehká? Byla lehká, mě z nás udělali, jako nechci to říct prostě, ale udělali z nás tak trochu idioty. Prostě opravdu to bylo lehoučký, jako. Já jako na češtinu a angličtinu jako prostě v pohodě, no. Mně se to zdálo fakt lehký, já jsem dělala teda tu lehčí část, ale... A jak to, že jste nedala školní předměty odborní? No, protože jsem hrozně chyběla ve škole. A co to bylo? Zpráva, veřejná zpráva. To mě taky nebavilo. Mě to ale bavilo, jenomže já jsem prostě furt dělala pryč. A já jsem teda to veřejnou zprávu si myslím, že by mi to dali, jenomže kvůli tomu, že jsem prostě jakoby chyběla. Já jsem očekala, bohužel, vždycky se to někdo vrací. No určitě, no, mě to říká každý. Domčo, zajímalo by mě, co partner? Máte partner? Mám. Jak jste spolu dlouho? 2 roky a něco. Hezký, dobře. A Domy, řekněte mi, dokážete být v práci průbojná? No, když chci, tak jo. A co třeba byste na sobě dokázala říct, že je vaše přednost? Protože já jsem zjistila postupem času, že docela kor jsem mám s tím strašně překvapená. Vy kočky, co mi tu prostě chodíte na casting, tak nemohla, tohle to nemůže dělat každý člověk. Člověk si musí k něčím věřit, aby se mohl mít jako svět sebevědomí. Přesně tak. Ale se tak, přesně tak, mluvíte mi z duše. Každá holka by měla mít opravdu zdravé sebevědomí, v něčem si věřit. A mě by tady zajímalo hlavně, co si myslíte vy sama, něco slyšíte třeba od okolí, že vám řekne, já bych vám třeba řekne, vy máte nádherné plné rty. Třeba já. Ty mám třeba ráda. Ale mě by zajímalo, co vy dokážete sama osobně o sobě říct, že je vaše přednost, když otázka zní, čím si myslíte, že jste vizáží zajímavé. Tak já si myslím, že teda očima, že ten pohled na v tom foťáku je prostě zná, že to je prostě hezký ty oči. A vůbec jako člověk se na to musí nějak tvářit, takže vůbec tak nějak celý obličej. A velkou předností jsou i velký prsa, což teda mám. Kolikátky má to novou? Dčka. Dčka? A ještě před rokem jsem měla Ečka. Nechala jste se zmenšit? Ne, já jsem zubla. Kolik jste zubla? No, já jako na váze tolik ne, já spíš tak jako obvodově bych řekla. Je to? Já myslím, že ze stresu ze školy. Ze stresu ze školy? Fakt jo. Určitě to bylo z toho, já jinak jako nehubnu, nedržím diety, já to nemám zapotřebí, takže ani hlavně to odsuzuju, takový jako fakt hodně takový ty prostě. A můžu se zeptat, to asi rozhodně podívali v té škole, že? No. Hodně no. Protože ubrat kvůli škole z Eček na Dčka, to už musí být nějaký razantní krok, ne? No, já jsem měla zlýho němčináře a mě se ta němčina prostě ve škole učit nechtěla. Teď třeba jezdím do Chorvatska, tak mě to jako baví, prostě třeba přes to Rakousko, ta němčina, jako, že se to dá jako tak nějak střebat. Ale my jsme měli prostě němčináře, to byl takový starý učitel ještě z dob před 89. Měl hrozně rád Rusko a byl takový prostě, no, choval se hrozně, teda jako. Kamarádka dostala 4 za to, že mu předvyprávěla ruskou básničku místo 5. Aha. Takže tak asi, no. Adamče, prozraďte mi nějaké koníčky vaše. Tak ráda jezdím na koni, přítel bráka má koně. To čistí nás, předměšní zhodnu tady. Ale tady tohleto slyším docela často, ty koně.
No, nějaký prostě, že asi... takový tyko něco prostě takový, já nevím, já se mě vždycky hrozně uklidním, protože to prostě jsi taky vnímavý asi, nebo já nevím. Nemáš vlastně strach? No, nemám. Mm-hmm. Já jsem teda jezdala na kobyle, která byla po hříbětí a byla fakt teda nervózní. A to hříbě kolem mě furt běhalo, několikrát mě schodila, ale ono to neodradí, jako když to máš člověk rád, tak to neodradí. Mm-hmm. A jinak ráda jezdím na snowboardu. Mm-hmm. Já ani nevím, prostě tak nějak všechno možný, no. Ráda se třeba i zaběhám občas. Mm-hmm. Asi největší koníček je přítel, samozřejmě. Krátky. Ještě něco vás tak samozřejmě nějaká ta zábava, party, diskotéky. Mm-hmm. Zajímalo by mě, jste mladá kočka, jaké máte sny? Sny? A fakt se zasněte a co byste si prostě přála? Tak já nevím, tak momentálně, bych, jako to jsou zatím prostě úplně normální sny, já nemám nějaký... Jako malá jsem chtěla být zpěvačka teda. To byl můj hrozný sen, že zpívat absolutně neumím. A od malá jsem chtěla být modelka. Aha. Chtěla jsem fotit, prostě mě to hrozně baví, ať se fotí cokoliv, tak mě to strašně baví. Takže jako do toho dokážu dát tu energii a jinak já nevím sny, no. Chci teďka pořídit s přítelem byt, chci vlastního koně, chci řidičák, snad na všechno, na všechny skupiny. Takový prostě normální. Vy jste jako třeba chtěla jako jezdit v nějaký Tatře, jo? No nějaký náklad, jako třeba, ale to si klidně jako udělala, ale hlavně na motorku. Na to jako mašinu. No nevím, jako, já jsem zase taková, že fakt jako ty řidičáky chci, že ty auta mě taky baví. Mm-hmm. Mě baví se v tom šťourat. Že vás baví šťourat se v autě, takže jen tady, no protože jestli... musí hodně sexy pohled pro chlapa. Přitel to má rád, no, když jsem v tom autě. No a dělá to kvůli přítelem, nebo že to máte ráda? Já nevím, my jsme si prostě pořídili auto a od té doby prostě mě to hrozně bavilo, jako já nevím, to bylo takový... Čím se nejradši třeba jako šťouráte? Tak nějak vše, mě hrozně baví jako předělávat interiér, jako jsme dělali, různě jsme předělávali rády a repráky dozadu jsme dávali na to plato, i v motoru prostě cokoliv, výměna kol, všechno prostě. Můžete si vyměnit kolo? Vím, no. A domčo, pochopitelně, jak jsem říkala, tato branže, ona je hodně specifická, že se mnou budete souhlasit, tady neprodává člověk to, jaký je, ale jak vypadá. A hodně jak vypadalo, musí se o sebe starat. Probíhá u vás nějaká, dejme tomu jiná péče, než kromě klasické kosmetiky, hygieny, malování se, například, jestli máte piercingy, kérky, předělaný vlasy, nechty udělaný, jestli chodíte na solárko, prsa, různé. No, tak kérku mám, ale to jsem si nechala dělat ještě dávno předtím, než jsem vůbec začala fotit. Piercingy mám taky dva v obočí a v pupíku. Kde? V obočí. Jo, v obočí. Ale když se to vydá, tak to vůbec není vidět teda. To mám docela štěstí. Já potom to prosím, musím dát na fotce. No, určitě. Určitě z obličí. A v pupíku také roz... To může. To můžu nechat. Super. No, v solárku jsem byla dvakrát, jsem potřebovala, jinak moc nechodím. Jenom když opravdu vypadám, že jsem taková nemocná, že občas hrozně vyblednu. Mm-hmm. Tak teďka jsem jako opálená od moře. Takže pro mě hladovče. Kde jste byli? V Chorvatsku. Byli jste autem? No, tam. Vyplatí se to ještě v dnešní době? No, já myslím, že určitě. Já jsem jela s rodinou, tak ono pro 4 lidi to vyplatí se to určitě. Je to levnější. Jaký jste měli počasí? No, první dny svítilo sluníčko, pak foukal vítr, že byly hodně vlny, ale jinak jako super, kupačka výborná. Jo. Jsme byli na takový samotě, v takový pustině, jenom jeden barák, takže to bylo úplně úžasný. Tak to věřím, to musím být paráda. Napadá vás teda ještě krom tak, že tím solárkem jsme více méně skončili? No, nechávala jsem si dělat nechty, než to jsem si potom sundala, protože mi to ty moje úplně totálně zničilo, že potom lepší asi mít ty svoje, čím mi rostou. Mm. No, jinak já nevím. Dobře. Já hodně hydratuju pleť, protože jsem mám suchou, takže asi jenom takhle a já moc do toho nepotřebuji investovat zatím. Dobře. Až moc dějším věku možná. Já se tady koukám do vaší kartičky, vy teda se zaměřujete na soft erotiku. Mm-hmm. A zajímalo by mě, co pro vás pro boha důmče bylo jít do erotiky. No, tak za prvý peníze. Mm-hmm. To bylo samozřejmě. Co na to váš partner nevadí to? No, z začátku mu to asi vadilo. Žádlil, vůbec nevěděl, co se děje, pak se jel na focení. A prostě tak se mu to líbilo, že mu to přišlo strašně sexy, jako jo, že od té doby mu to tolik nevadí. No. Mm-hmm. Jednou dobu jsme s tím měli problém, že jsem jako nejezdila.
teďka zase tak nějak prostě živí, že chce našetřit peníze, tak to toleruje v pohodě. Takže se bavíme víceméně o softu, Pink, OpenLex, a co solička? No, takhle, já vlastně jakoby nedělám takový ty jakoby hackací videa, protože já nevím, jestli nějak, kdyby to bylo třeba právě s tou holkou, tak je to v něčím jiné, taky přirozený, jo, ale já nějak nevím se do toho dostat sama, jakoby. Ne, takže to se dokáže předvést nějakou show, nebo tam je to. Možná jo, ne. To hodně hodně. Já radši chodím, než točím ty videa teda, že jako, mě to pocení prostě baví víc, no. Určitě, ale... To video tam skoro každý. Já jsem myslím, vzhledem k tomu, že vy máte fakt hojné poprsy, tak dneska bych možná od vás, co se potom domluvíme, by bylo hodně zajímavý nějaký krátký video natočit, protože o tom uvidíte. Vy se můžete hlavně prodat na těch svých Dčkách. Teďkom spíše jsou takový neprsatý holky, když jsou prsatý, tak jsou většinou silikonový. A to, co je přirozený, tak opravdu prostě na tom trhu se ujme. Ale to vybereme až potom. Až po focení, až budete být se v klidu. Zeptám se, co se těch jazyků tady týče, jak se domluvíte? Anglicky se domluví. Jo, domluvíte se anglicky, to je perfektní. Rozumím, občas teda jako, no, snažím se to dokonalovat. Jak jsem se ptala, co se týče vašeho přítele, jaký na to má názor, tak svěřila jste se rodině, co chcete dělat? Ví to, že se to dozvědělo, nějak to vyplnulo na povrch skrz internet. Už to dostala na internetu, jo? A to bylo právě ode mnou Francouze a no, s Francouzem už chodit nechci, protože to je vždycky prostě. Bing, OpenLex, no. To bylo taky drsný, no. Jako já mám ještě bydlím fakt jako v malém městě, kde mě